Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a po dlouhé době vás vítám u naší kariéry hráče Topíňa, který se už právě přesunul do Barcelony a dnes ho čeká debut v tomto klubu. Já jsem dost zvědavý, jak se nám zadaří. Jak vidíte podle tabulky, tak Barcelona má 9bodovou ztrátu na lídra soutěže Real Madrid, což samozřejmě není úplně dobrá pozice v polovině soutěže, ale asi se to uhrát dá, samozřejmě to můžou rozhodnout především ty vzájemné zápasy. A jak vidíme, my do prvního zápasu, který nás čeká na půdě Cádizu, nastoupíme z pozice náhradníka, takže bude na nás, abychom ukázali, jestli máme na to se co nejdříve posunout do základní sestavy. Já bych byl samozřejmě rád, kdyby tomu tak bylo, ale rozhodně to nemůžeme předpokládat, že to bude snadný úkol. Vidíme, že Barcelona vede 2-0, takže náš příchod v tento moment je celkem jako pohodlný. Jinak sestava Ter Stegen, Pavard, Koulibaly, oha, ok, Ginter, Jordi Alba, Pogba tady hraje, Pedri, De Jong, Topinho teď už, Lukas a Adama Traore. No, tak jsem zvědav. No, musím říct, že sestava Cádizu je pro mě teda velká neznámá. Musím se přiznat, že já celkově nejsem moc velký fanoušek La Ligy, takže krom těch top týmů tam jako moc informací prostě sám nemám. Jinak na lavičce zůstává, nebo odešel teda Memphis Depay, odešel Dembele a zbývá tu Araujo, Coutinho. Ok, Coutinho. A Calabria, Bright White a Jorge, nevím jak to číst, no nevadí. Máme 30 minut na to, aby jsme otevřeli svůj první gólový účet hned při svém debutu v dresu Barcelony. Xavi nám věří, takže doufáme, že oprávněné. No, doufám, že to hodnocení bychom zvládnout měli. A hned na počátku vidíme, že Cádiz byl u své brány, výborně, a už je i Topinho u míče, celkem rychlý pohyb, který ale nakonec nevede k nějakému úspěchu a dopředu se může pokusit jít Cádiz, ale jak jsem říkal, tak ten stav 2-0 je celkem pohodlný, takže pro nás, myslím si, že ideální zápas na debut. Topinho navíc přichystal střelu, kterou vyslal jeden z jeho spoluhráčů, ale ta nebyla nějak zvlášť zajímavá a nemohla tím pádem ohrozit současné skóre. Topinho se teď trošku zamotal a přišel o balón. Zajímá mě dost, jak jsem to už říkal v předchozích epizodách, jestli bude Topinho moc nastupovat v evropských pohárech, protože pokud si to dobře pamatuju, tak pokud se bavíme o pravidlech v realitě, tak tam pokud zasáhne do evropských soutěží pod jiným klubem, tak by podle mě nastupovat neměl. Nicméně, kdo ví, jak to má FIFA a kdo ví, jak to teď bude mít tady zřejmě Adama Traore, no, chtěl jsem už říct, ne, to je Lukas to je, Adama Traore je na druhé straně, dobře. Tak už jsme připravili našim spoluhráčům dvě docela slušné střely, mně jenom to nevyšlo. Abych se vrátil k těm pohárům, tak samozřejmě já bych byl velice rád, kdyby jsme měli možnost zasáhnout do Ligy mistrů. Byla by škoda, kdybychom si takhle významnou soutěž zahrát nemohli. Vidíme, že v Barceloně se nám asi bude hrát dobře, že tady fakt jako dostávají hráči dost prostoru. Přijde mi, že to rozhodně není tak soubojové, jako byla Premier League. Jako je to samozřejmě první zápas, co tu hraju, ale jako takový můj první dojem. Topinho. Ale vůbec mu nevyšla tahle klička, ale i tak se dostane ke střele, ale vysali jen přímo na brankaře. Já jsem udělal ten úkrok do strany úplně zbytečně a připravil jsem se o lepší pozici. Nicméně aspoň na začátek do nějaké drobné, řekněme, pološance jsme se dostali. A třeba přijde teď větší. A přijde i první gól tohoto hráče v dresu Barcelony, tak to je krásný debut. Topinho si připisuje svou první branku v tomhletom klubu. A Barcelona zvyšuje svůj náskok na 3-0 v tomhle zápase. Samozřejmě proti takovému soupeři se očekává, že tento klub bude vítězit. Topinho to udělal jednoduše, udělal si dva kroky, brankář možná mohl dříve vystoupit. Obránce nás nestačil doběhnout a míč končí v levé části brány. Po 15 minutách dresu Barcelony už máme na svém kontě první branku, což je velmi pozitivní věc. Ale útočí Cádiz, možná se dostane k nějakému zakončení. Ještě pořád hráči ve žlutém jsou u míče.
Nino, ale přišel míč. Můžeme být klidní v tomhle zápase, to je největší výhoda, že nemusíme přemýšlet moc nad tím, že by se tu mohlo něco zvrtnout, přece jenom to času je minimum. Cádiz se vůbec netváří, že by byl schopný vůbec tenhle zápas nějak zdramatizovat, takže si nemusíme mít strach. Navíc záda obraně kryje, si myslím, za běžných okolností velmi schopný Ter Stegen. Topíňo navíc prodloužil míč a Adama Traoré ve spolupráci, nevím jestli s Pedrim nebo s kým, už ten míč vyváží. Ne, tak to byl De Jong. Tak. Topíňo dostal pěknou přihrávku. Ještě ji vyšperkoval další na svého spoluhráče, ale De Jong netrefil tak, jak by potřeboval, aby míč skončil v síti. Adama Traoré. Tohle asi mohlo zakončovat, ale přeci jenom to skóre je takové, že to Barcelonu asi nějak netrápí, pokud tohle nezakončí, když trenér by nás zase nepochválil. Offside. Poslední minutka, čekám nějaké dvě, možná tři nastavené a první zápas v dresu Barcelony budeme mít za sebou. Ještě se Topíňo málem mohl dostat ke střele, ale tohle bude všechno, co na půdě Cádizu předvedeme. Vidíme, že tribuny nebyly úplně zaplněné na to, že jsme hráli s takhle dobrým klubem. Každopádně ti, co dorazili z katalánského velkoměsta, museli být spokojení. Stejně tak i útočník Topíňo, který zažil dobrý debut společně s Pogbou, který teď už působí také v tomto klubu. Vidíme, že jsme si ze dvou střel na branku připsali jeden gól, což je krásná 50% úspěšnost. A hned se nám bude veselý vstupovat do této sezony. Musíme samozřejmě sledovat výsledky ostatních klubů, tam vidíme, že se ještě nehrálo. Nedali jsme teda gól z dálky, ale jinak nás může náš úspěch poměrně těšit. A vidíme, že nás čeká Super Cup semifinále, ve kterém vyzveme Sevillu na jejich půdě. Otázka je, jestli jsme se dostali do základní sestavy. Vypadá to, že ano, máme 4 rozvojové body, které bychom mohli někam rozdělit, ale otázka je, jestli to chceme udělat. Prontry mám úplně nulové, přihrávky nic moc, ale do té střelby bychom ještě možná mohli trošku zainvestovat. Penalty nám moc nešly, tak si dejme nějaké bodíky do penalt. Protože očekávám, že se může stát, že k ním budeme mít větší přístup jako hrotový útočník. A vidíme, že teď dostaneme dost možná šanci v základní sestavě. Ano, budeme hrát na křídle teda. Tak to jsem dost zvědavý, jak nás tam trenér Xavi využije. Proti nám samozřejmě o dost známější tým pro mě. A vidím tady samozřejmě tím, že už je to druhá sezóna. Vidím, že je tady Fofana, Soyuncu, Delaney, to Ocampos, De Jong, to by asi odpovídalo Gomez. No, vidíme. Naše sestava také vypadá dobře. De Jong už tady má 90 hodnocení, což je teda hodně hezké. A uvidíme, jestli to hodnocení ještě naroste po tomto zápase, protože tohle je velmi důležitý zápas. Důležité pro mě taky je, pro Topíňa, získat nějakou tu trofej, takže bych byl rád, kdybychom postoupili. Upřímně nejsem úplně, jak jsem říkal, fanoušek La Ligy, takže nejsem si jistý, jestli se tady hraje na jeden nebo na dva zápasy v Supercupu. Myslím si, že na jeden, ale nechci teda kecat. Víme, že domácí fanoušci už se hrnou na stadion. Vidíme, že taky se jich na zápas teda vypravilo velké množství, aby podpořili své miláčky. Tak je jasné, že z tohohle zápasu nechceme odejít jako poražení. To teda rozhodně ne. Já jsem dost zvědavý, jak nám to půjde na téhle pozici teda. To mě trenér trošku zaskočil. Takže uvidíme. Každopádně to rozhodně nebude nic lehkého. Měli jsme ten oťukávací zápas s Cádizem, který samozřejmě není špatný tým, to v žádném případě nechci říct, ale ze Sevillou se asi úplně rovnat nemůže a hned na začátku Sevilla předvádí, že dopředu jí to asi půjde. První centrále sebral Ter Stegen. Barcelona v prvním pokusu útok a při ní přichází žlutá karta pro pro Ocampose, který sestřelil Topíňa. Ten teda stihl ještě přihrát, ale nedostatečně tak, aby
ta akce mohla pokračovat, Jong. Jenže teď úplně na druhé straně hřiště, než jsme my. A to vypadalo na faul, ale asi tomu tak teda nebylo. Asi to bylo přes míč, nebo nevím. Jednak to bylo strašně daleko, jednak jsem to úplně zas do detailu nepozoroval, jak k tomu došlo nebo nedošlo. To Píňo teď ale má celkem prostor. Posouvá Depayovi, ale ne dostatečně, aby z toho něco mohlo být. Takže úvod zápasu teda takový opatrný, nervózní a zatím bez šancí. Depay. Škoda teď zase té rozehrávky, ale ještě pořád je v šanci Barcelona. Depay, škoda, že mu ten míč odskočil od nohy. Dostatečně, teď pozor, na druhé straně se tu něco děje, pozor, a Ter Stegen musel být připravený, míč mu vypadl, ale naštěstí jen metřík před něj, takže ho stačil sebrat před dotírajícím útočníkem. Teď měl teda náš obránce štěstí, Depay. Tohle vypadá dobře. Topíňo, a tohle je velká škoda, že tohle neproměnil. Trochu se mu tam přimotal De Jong, který mě trošičku rozhodil, ale i tak jsme zvládli zakončit. Myslím si, že jí docela dobře o zem ta střela šla, ale teda brankář Sevilly se předvedl. Dobrý zákrok, ale už konečně jsme viděli nějakou tu akci. Ten přetažený míč byl velice dobrý nápad od Dembeleho. Opět Dembele. Topíňo v šanci a teď to rozhoduje už. Nebo rozhoduje, samozřejmě nemůžeme to tak zatím říct, ale rozhodně posouvá Barcelonu blíže postupu v superpoháru. Trochu jsem se obával, jestli ta střela z voleje bude to nejlepší řešení, ale byla. Tady ten dotek mohl být rozhodující, protože by si Bonu mohl vyběhnout, nebo by měl některý ze soupeřů čas se k nám přiblížit, ale k tomu nedošlo. Topíňo teda zatím po svém příchodu do Barcelony pálí o streamy. A teď tu bude standardní situace, protože tohle si teda Calabria vůbec nepohlídal a sestřelil proti hráče. Bude z toho nebezpečná standardní situace, kterou rozhodně Rakitic umí zahrát. Jestli to bude on, ne, nebude nakonec, bude to Jordan. A naštěstí míč letí z pokutového území a Topíňo ho získal. Výborná to přihrávka, tohle vypadá dobře, je tam ještě Dembele. Dembele dává na 2-0, výborně, tak teď z rohového, pardon, ze standardní situace Sevilly, to je nakonec, je naopak, než aby udeřil tento tým, tak se prosazuje Barcelona, která opravdu šlape. Tady to udělal výborně Pedri, který počkal na Dembeleho, ten si pohlídal offsideové postavení a uklidil míč do brány. Skvěle. Poločase tedy vedení Barcelony 2-0 na půdě Sevilly, což je výborná zpráva a asi to pro nás znamená, že bychom se mohli přiblížit postupu do boje o první trofej. Poločas bych řekl, že může být jako podle našich představ. Vidíte jako statisticky, že jsme byli rozhodně lepší. Teď už by to chtělo jenom potvrdit nějakým třeba třetím gólem. Sevilla se samozřejmě nebude chtít vzdát, to asi nikdo nečeká. Nicméně to máme tak dobře rozehrané, že by byla opravdu škoda to ztratit. Nicméně ve West Hamu jsme viděli, že ani výsledek 2-0 nemusí znamenat, že zvítězíte. Navíc teď výborně získaný míč a je to 3-0, tak tohle bylo velmi rychle i v druhém poločase. I Memphis Depay dává svoji branku v tomto zápase, tak to jo. Špatná rozehrávka Sevilly, tady to bude vidět. Získaný míč, jednoduše, přihrávka tak akorát, Bonu bez šance. Myslím, že je rozhodnuto, no. Myslím, že v tomhle zápase můžeme my požádat o střídání. Ne, že bych si nechtěl zahrát, ale myslím si, že můžeme v klidu pošetřit cíly.
dát prostor i někomu dalšímu. My jsme už gól vstřelili, je to 3-0, tady ten zápas už je zřejmě rozhodnutý. No teď teda to Píňo napodobil předtím hráče Sevy, kteří ztratili míč podobně špatnou rozehrávku, tak doufejme, že se to nezvrhne a nebudeme inkasovat hnedka. Topíňo zasáhl do rozehrávky a bude to poslední, co v tomto zápase udělá. Nahradí ho hráč s číslem 41 a můžeme být asi za svým výkonem spokojení, hodnocení 7,9. Dvě střely na branku, dali jsme zase z toho jeden gól, takže asi můžeme být spokojení, co se týče zbytku zápasu, tak Sevilla dokázala pouze snížit Delaneym, ale to nás nemusí nějak trápit. Teď je otázka, jak to teda je v tom Supercupu, jestli se postupuje rovnou teď, nebo jestli je tam odveta, já upřímně nevím, jsem na to docela zvědavý. Ne, dámy a pánové, budeme hrát o první trofej, rovnou takhle z kraje, nás čeká El Clásico. Real Madrid si poradil s Atletikem 2-1, takže jo, no, to působí dobře teda, to působí dobře, i tady tahle statistika působí dobře, odehrané zápasy 2, góly 2, to je pěkný. To nás teda čeká zajímavý zápas, jsem rád, že jsem si teda pošetřil síly zrovna na tohle. Můžeme si tady potom dát i nějaký trénink, ale to dáme asi až po zápase. Hernandez, Alaba, Militao, Carvajal, Casemiro, Kroos, Valverde, Benzema, Vinicius, Asensio. Tam se nějaké zásadní velké změny neodehrály teda. Tam vidím jednu jedinou změnu oproti tomu, co bychom mohli čekat i celkem normálně. Takže jsem zvědav. My jsme zase dostali prostor na levém křídle. A jinak ta sestava teda, vidím ještě Pavarda teda. Nehraje Pogba, místo ní dostal prostor Busquets. Asi přeci jenom by to mělo být trošku defenzivněji postavené proti Realu Madrid, navíc na stádiu Santiago Bernabeu. Tak uvidíme, jak dopadne Topíňovo první El Clásico. Hohoho, tak tohle vypadá moc hezky. Tak permanentkáři už se šinou na stadion. A už se na něj šinou určitě i chlapci ze základních sestav. Real Madrid si samozřejmě připravil i nějaké to choreo. Všechno je připraveno na to, aby finále Supercopa, Superpoháru španělského začalo. Samozřejmě i hostující fanoušci dorazili na zápas, stejně jako jejich hrdinové. A nová posila Topíňo, který bude velmi rád, když splní třeba tenhle ten úkol, třej střel na branku. A jsem zvědavý, kdo teda získá první trofej v sezóně. No možná, že už nějakou někdo z nich může mít, abych to zase jako nepřeceňoval, ale rozhodně by to byla Topíňova první trofej, kterou jsme ještě neměli možnost zvednout nad hlavu. Byť jsme k tomu byli také ve West Hamu relativně blízko. A víc Topíňo začíná dobře, velká šance a hned na začátku si Courtois připisuje důležitý zákrok, to je škoda. De Jong byl blízko, to je nutno uznat, ale jinak ta akce byla dobrá, další šance a zblokovaná střela, kterou tentokrát Courtois řešit nakonec nemusel. Teď velké zmatky, škoda, že jsme to nedokázali využít, začátek teda velmi nervózní z pohledu Realu Madrid. Odkop se nezdařil, De Jong. Dembele, udělal to výborně. Topíňo a trefil zase jen Courtois, ze který zase vytahuje skvělý zákrok, ale tohle se dalo řešit lépe, to je škoda. Topíňo. Teď už to dobře neudělal a poprvé se dopředu může pustit i bílý balet. Benzema. Hraje ve veliké formě poslední zápasy. V lize mistrů dokonce střel hat-trick jak v osmifinále, tak čtvrtfinále a teď už ohrozil i brankaře Ter Stegena, takže i ten má první zákrok. Tak teď jsem ani nemluvil a měl jsem k tomu důvod, protože tohle vypadalo strašně nebezpečně a málem to taky nebezpečné bylo. Naštěstí teda střela na Ter Stegena neprošla. Teď se hraje přes pravou stranu, takže Topíňo teď zůstává nalevo nevyužitý, třeba to přijde.
Snaží si hledat prostor ve vápně. Dembele. Tohle vypadá zajímavě. Pedri ale neodcentroval a už hraje Hernandez. Militao, po něm Kroos. Tak po tom nervózním začátku, který Real předvedl, tak už si myslím, že se trošku srovnal a začíná to s ním vypadat lépe. Teď ale udělal chybu a Real Madrid může dopředu. Topíňo si míč šoupnul před dotírajícího protihráče, udělal to dobře, De Jong. Škoda teď ale této přihrávky, ještě šance. A teď už to nevyšlo. Dopředu teď zkouší Barcelona, ale chyba. A prostor bude mít teď Vinicius. Společně s Hernandezem. Trošku to zbrzdili, ale Benzema už je v palebné pozici. Opět Karim Benzema, Vinicius Junior už je ve vápně. Velká šance a bohužel je to 1-0. Je to Valverde, který poprvé v zápase rozvolňuje síť. To je velká škoda, protože přece jenom Barcelona měla nějaké, když málo tak náznaky, spíš bych řekl šance, ale Valverde to trefil teda parádně. Teď je na Barceloně, aby odpověděla. Je to první gól, co Barcelona inkasovala, když jsem byl na hřišti. Ten ze Sevillou padl až po mém odchodu. Tak uvidíme, jestli to neznamená nějakou velkou smůlu pro nás. Teď to Pino v offsideu, musí si to lépe hlídat. Se hra na opačné straně hřiště, než kde se pohybuje náš hráč, ale tak to začíná vypadat nebezpečně. Tohle je pro Topíňa. A ten zase jen prověřil Courtoise. To je velká škoda. Ten už má snad čtvrtý docela důležitý zákrok. Poločas tedy zatím vypadá, že by měl skončit vedením Realu Madrid. Doufejme ale, že bude jen jednogólové, protože má ještě možnost jej navýšit. Benzema dobře to posunul až na Hernandeze. Vinicius Junior. Výborný Ter Stegen. Nás možná i rozhodčí trošku vysvobodil tím poločasovým hvizdem. Protože vidíme, že statisticky ten zápas naprosto vyrovnaný. Topíňo už sám měl dvě střely, které mu ale pokaždé zlikvidoval brankář Courtois. Topíňo. Carvajal ale u něj je. Depay. Topíňo. Ale ta přihrávka měla přijít rovnou zprve, bez toho doteku, pak by možná fungovala, teď to už vypadá lépe, Topíňo, ale ten centr, nevypadá to s námi úplně nejlépe, snad se to teď změní, De Jong, Topíňo, a zase ta střela mířila jen do míst, kde je Courtois, chtělo by to prostě lépe umístěvat ty střely. Topíňo padá a je to penalta, tak to jsem před... A ještě druhá žlutá karta pro Casemira. Tak tohle je pro mě obrovské překvapení, protože si nemyslím, že... Ani jsem si nemyslel, že by to měla být penalta. Tak ano, upřímně jsem to z prvního pohledu neviděl, ale tam byl skluz, kterým poslal Casemiro k zemi Topíňa a rázem všechno může být jinak. Červená karta pro Real a Memphis Depay dává gól, výborně. Memphis Depay udržel nervy na úzdě a vyrovnává na 1-1. Tady už ani Thibaut Courtois nemohl zasáhnout. Možná, že i kdyby si vybral správnou stranu, tak ta střela Memphis Depay byla... No, asi by ji mohl mít, kdyby si vybral zrovna tento směr. Každopádně po faulu na Topíňa a druhé žluté kartě, kterou Casemiro obdržel během pár minut, to vypadá, že Barcelona má spíš teď šanci to změnit, protože Real přece jenom bude hrát o jednoho muže v poli míň. Nemůže tedy se pouštět až tak do útoku a navíc přišel ve vedení. To je špatná kombinace, ale tohle je dobrá kombinace naopak na druhé straně a hned Vinicius Junior mohl tuhle tu situaci výrazně změnit. Topíňo si hlásí o míč. A teď už bude snad hrát Barcelona. Obrana Barcelony si poradila s hrozícím protiútokem a teď, aby si s ní poradila, aby si Barcelona poradila s vlastním. Depay. Oh, tak to je škoda.
A míč letí až do pokutového území. Chtěl jsem říct Depay, ale tohle rozhodně nebyl Depay, byl to Dembele, který si ale neporozuměl právě s naším hráčem a dopředu se teda může zase pustit bílý balet. Ten poslední šanci měl právě Viniciusem Juniorem, velmi nebezpečným hráčem, který má podle mě, a to nemyslím teď jen Fifu, obecně je to jeden z nejlepších driblerů vůbec, jen mu bohužel často škodí to, že se rozhodne přihrát pozdě, ale teď velká šance na druhé straně. Naštěstí ta střela byla opřena jen do obránce a následná snaha vyústila v odkop od brány Ter Stegena prostě. Další ale postupný útok, který si připravuje Real Madrid, Benzema. Tohle je velká šance a Ter Stegen výtečně zasáhl, tak teď zase on předvádí, co v něm je. Dopředu ale spěchá to Pino. Našel Depaye. Topíňo ve velké šanci a Courtois mu ji chytá v nastaveném čase 91. minuta. A posila z West Hamu se mohla stát hrdinou tohoto zápasu, ale Courtois tam své ruce dostal. To je škoda. Rohový kop. Opět Courtois. Topíňo. Míč už opouští polovinu soupeře a tím pádem i konec zápasu přišel a čeká nás prodloužení, ve kterém vidíme, kdo bude šťastnější. Vidíme, že obecně ten zápas byl vyrovnaný, samozřejmě ta červená karta ho z velké části ovlivnila. Real rozhodně nemohl hrát úplně stejným stylem, kterým by asi hrát chtěl, kdyby k ní nedošlo. Nicméně to furt neznamená, že to nemůže otočit na svou stranu, protože teď tady byla drobná chybička, kterou může využít Vinicius. Uf, měli jsme štěstí. Topíňo, ale bohužel nepřehrál asi Hernandeze a teď zase Vinicius Junior. Opět rohový kop, tak teď je to Real Madrid, který se tlačí do zakončení. Tak teď Ter Stegen předvedl neuvěřitelný zákrok nohou. Na tohle se Ancelotti mu určitě nedívá úplně snadno. Myslím, že musí trnout při každém takovém tom fantastickém zákroku brankaře. Ale podobně se určitě cítili Xavi na druhé straně, tak teď vypadl míč Ter Stegenovi, ale možná to bude nakonec plus. Depay. Adama Traore má před sebou velkou ulici a jde sám na Courtoise, ale neproměnil. Čarují oba brankaři v tomhletom utkání. Dopředu tak zase míří hráči v bílém. A pozor teď na Kovačiče, který už je v pokutovém území, ale netrefil. První poločas prodloužení tedy zanechá stav 1-1 evidentně. A uvidíme, jestli ta druhá polovina už to rozhodne, a nebo jestli nás čeká něco ještě zajímavějšího, to by byl penaltový rozstřel, který by rozhodl o vítězi. I to se může stát. Topíňo. Adama Traoré. Memphis Depay. Topíňo ve velké šanci a zase fantastický Courtois. Teď ale ta střela byla dobře mířená. Teď si myslím, že to Topíňo udělal dobře. Tyči to mířilo krásně, ale opět zase se ukazuje, jaká extra třída je v bráně na jedné i druhé straně. I Ter Stegen, i Courtois v tomhle zápase měli několik, ale opravdu výborných zákroků. Depay a teď teda Courtois nepůsobil příliš jistě, ale nakonec ten míč zvládl vytěsnit. Pozor teď na tuhle tu šanci a teď Vinicius Junior si dělá, co chce a naštěstí pálí vedle. Tak tohle je opravdu infarktový zápas. Tady se to v jeden moment mohlo celé otočit. Na jedné straně Topíňův skvělý pokus, který vytěsnil
brankář, potom trošku neohrabaný zákrok Courtoise a na druhé straně pak chyba obrany, která málem byla potrestána. Slyšíme hlasatele, vyvolává právě jméno Thibauta Courtoise, což předpokládám, že byl zmíněný hráč utkání na této straně, což by bylo úplně zasloužené. Myslím, že klidně oba dva brankaři by tady tuhletu cenu mohli obdržet. Poslední minuta hrací doby. Pozor na to. Je to v pořádku. A čeká nás to nejdramatičtější rozuzlení tohohle zápasu, jaké mohlo přijít. 1-1 po 120 minutách a penaltový rozstřel začíná Karim Benzema. Úspěšně. 1-0. Real Madrid vede. Na druhé straně to Usman Dembele. A Courtois ho vychytal. Co David Alaba? Ou, tak míč na tribuně. Memphis Depay může vyrovnat. Úspěšný. Nemýlil se. Co Rodrigo? Proti němu Marc-André Ter Stegen a výborně uspěl. Topíňo a Courtois. Na jistotu doprostřed. Nebyl to sice Tonda Panenka, ale teď už je to všechno v rukou Barcelony, která vede. Pokud tedy teď Coutinho promění tuhletu penaltu. Ano, vede 3-2. Pokud Ter Stegen chytí, je konec. Pokud ne, tíha okamžiku bude na posledním kopajícím hráči. Valverde. A je vyřešeno, Valverde překopl bránu a Ter Stegen se stává hrdinou a přináší první trofej pro Xaviho a také pro našeho Topíňa, který pozvedne poprvé nad hlavu nějaký ten pohár. Valverde mu ta střela nevyšla. Snažil se za každou cenu jít spát nahoru, aby Ter Stegen na ní nemohl dosáhnout, což nemohl, ale jak vidíme, ani to nebylo třeba. Samozřejmě Real Madrid z tohohle vychází jako velmi smutný tým, nicméně tady bych asi neřekl, že vyhrál lepší, vyhrál prostě šťastnější, penalty takové jsou. Penalty to dělají, rozhodují zápasy, které bývají mnohdy skutečně vyrovnané, vždy jsme to viděli podle statistik. Oba týmy odcházejí ze hřiště, spokojenější, ale rozhodně budou hráči Barcelony, kteří si odnášejí svou první trofej této sezóny, což je skvělá zpráva. Můžeme si také prohlédnout tento ceremoniál, při kterém, teda máme tady jeden nádherný záběr, no, fantastický, ale tenhle už je lepší. Super pohár na půdě svého největšího rivala. Zvedne nad hlavu kapitán Busquets a Barcelona slaví první úspěch tohoto klubu pod trenérem Xavim. Tady dost možná, nevím, jak to bylo v minulé sezóně, myslím si, že tam nic se jim takového významného nezadařilo podle toho, jak jsme sledovali tabulky. Každopádně teď se to podařilo a snad i náš Topíňo si užije alespoň chviličku se svým pohárem. Celý tým se samozřejmě velmi rád nechá zvětšnit. A máme tady řekl bych, nádherný závěr první epizody, která vůbec probíhala v rámci našeho působení v Barceloně. Myslím, že můžu být naprosto spokojený, tenhle zápas dopadl skvěle, sice jsme v něm neskórovali, nicméně Topíňo se stal jednak střelcem jedné z rozhodujících penalt a jednak konečně majitelem nějaké té trofeje ve své kariéře. Já doufám, že se vám dnešní díl kariéry líbil, pokud jo, tak samozřejmě dejte like, případně odběr a těším se, až se uvidíme u další kariéry, kde už budeme bojovat o, doufejme, titul v La Lize. Takže zatím se mějte a těšte se na souboje Topíňa s dalšími významnými kluby ze španělské La Ligy.